do péče současníků. Dovolte mi říct svoje přání přes ta století, která mne a vás dělí. Přál bych tomuto domu, aby dýchalo tak, jak dýchá rytmus jeho města. Aby se stalo tím, čím bylo za mne, ale něčím víc. Aby se stalo místem, které bude reprezentantem nádherné Kutné Hory, města, které si zaslouží takovéto krásné věci. A dovolte mi tedy ještě jednou i jménem svým a jménem své rodiny, škoda, že to nevidí můj otec a děd, rozhodně by také děkovali. A teď uděláme takový poslední akt. Ten dům, pane starosto, na chvilku zamkneme. Samozřejmě symbolicky. Páska v ruce této půvabné dámy se stane na chvíli o nimi vraty, přes které se zatím nemůžete dostat. Mirku, půvabné asistentky s kůžkami. Mirku, jdi za tu pásku. Mirku, jdi za tu pásku. Co vidím, to vidím. Já půjdu za pásku a uvítám vás ještě jednou. Zapadni a jinde. To snad.